Někteří z vás zřejmě viděli film Dobrý Will Hunting. Kdo ho neviděl, tak velmi doporučuji, je to do opravdu skvělý film. A pokud jste koukali na Dobrého Willa Huntinga, tak jste viděli, že tam je jeden problém, který on řeší. Když utíral tu chodbu, když tam vytíral podlahu, tak na tabuli byl jeden zajímavý problém a on, když vytíral tu podlahu, tak se zastavil u té tabule a ten problém vyřešil. A samozřejmě, když zadávali problém v tom filmu, tak řekli, že profesoři z MIT nad tím přemýšleli roky a kdo to vyřeší, tak bude mít místo v časopise. Já už nevím, jak to přesně bylo, ale jednoduše bylo to podáno jako velmi těžký problém a kdo ho vyřeší, tak bude mít prestiž a slávu. No a dobrý Will Hunting ho vyřešil. My si v tomhle videu přesně ten stejný problém zadáme. Nebude to ten druhý problém, ale ten první. Ten první byl ten jednodušší. Na ten druhý byste museli mít nebo bychom museli mít nějaké hlubší znalosti. Ale ty ještě jsme neprobrali na tomhle webu. Zatím. Možná časem. Takže teďka si probereme ten problém první. Problém zněl následovně. Je to problém z teorie grafů. Grafy jsou jednoduše vrcholy a hrany. Tedy pokud já kreslím třeba tohle je jeden vrchol, tohle je druhý vrchol, třetí vrchol, Tak například tohle je graf. Tohle je graf, obsahuje pět vrcholů, to je těch pět kuliček, a pět hran, protože jedna, dva, tři, čtyři a pět hran. Tohle je typ grafu. Nezáleží vůbec na tom, jak je ten graf položený v prostoru. Záleží pouze na tom, kolik má vrcholů a mezi kterými, mezi kterými vrcholy jde hrana. Takže pokud nakreslím tenhle graf, nebo bych nakreslil tenhle graf, tak je nutné chápat, že tyhle grafy jsou úplně stejné. Záleží pouze na tom, kde jsou ty vrcholy, jaké jsou ty vrcholy, kolik jich je a mezi kterými vede hrana. Vidím, že když bych tenhle graf přetočil, tak bych dostal přesně tenhle. ještě bychom musel trošku roztáhnout, ale nezáleží na, tom, na té orientaci toho grafu ani na délce těch ramen, jednoduše záleží na, těch, na počtu těch teček a na tom, jestli mezi nějakou tečkou vede hrana nebo nevede. Ten Problém z teorie grafů, který řešili v tom filmu Dobrý Will hunting, zněl následovně. Nakreslete všechny grafy, které mají počet, grafů, počet vrcholů roven 10. Tak já to napíšu jinak. Počet vrcholů 10. Tedy máte za úkol najít všechny grafy, které mají 10 vrcholů a platí následující pravidla pravidlo číslo jedna, graf nesmí obsahovat kružnice, tedy žádné kružnice. Co to znamená? Kružnice je spojení všech vrcholů dohromady, tedy že, jsme, že bychom se mohli, do, mohli bychom z jednoho vrcholu odejít jednou cestou a vrátit se do něj druhou cestou. Pokud tohle je možné, tak ten graf nutně musí obsahovat kružnici a to je zakázané. Tedy nemůže dojít například k tomuhle grafu, jelikož třeba tenhle graf obsahuje dvě kružnice. Tady vidím jednu kružnici, tady vidím druhou kružnici, no a ještě bych ten celý celek mohl brát jako kružnici. Jednoduše obejdu ty body kolem dokola a... Můžu se vrátit zpátky do stejného vrcholu, aniž bych se vrátil stejnou hranou, tím pádem obsahuje kružnici. Graf, který neobsahuje kružnici, je například tenhle. Tohle je graf, který neobsahuje žádnou kružnici. Tady je kružnice, tady je to spojení, tady není žádná kružnice. Takže pravidlo číslo jedna: nesmí být žádné kružnice. Tedy tohle je špatně, tohle je zakázané, tohle je správně. Pravidlo číslo dva: žádné. Já to napíšu takhle. Přestupy. Tím žádné přestupy mám na mysli, že se nesmí stát, aby šla do jednoho vrcholu, aby šly do jednoho vrcholu právě dvě hrany. Tedy nesmí se stát něco jako tohle. Všimněte si, že tady se neděje vůbec nic. Tady máme pouze vrchol, do kterého jde hrana a z něho vychází hrana, tím pádem ten vrchol v podstatě není nějak zajímavý. Tady z tohohle vrcholu jdou tři hrany, takže to může být. Tady z toho vrcholu jde pouze jedna hrana, protože tenhle vrchol je konečný, ale nikdy se nesmí stát, že by z jednoho vrcholu šly dvě hrany. Přesně dvě hrany. Musí z jednoho vrcholu jít alespoň tři, anebo nejvýše jedna. Nikdy se nesmí stát, že budou dvě hrany z jednoho vrcholu, tak jak se stalo tady. Takže tohle jsou ty dvě podmínky. A ještě to, že dohromady má mít každý graf 10 vrcholů. A za těchto podmínek máte najít tedy všechny grafy, které obsahují 10 vrcholů, neobsahují žádné kružnice a neobsahují žádné přestupy. To je ten úkol. Já vám ukážu, jak by tohle vypadalo pro n rovno 9. Tedy pokud bychom měli 9 vrcholů, tak jedním z grafů pro devět vrcholů, tak jeden z grafů by mohli vypadat takto. Jeden vrchol, druhý vrchol, třetí vrchol, čtvrtý vrchol, pátý vrchol, šestý vrchol, sedmý vrchol, osmý vrchol, devátý vrchol. Tohle je graf, který obsahuje 9 vrcholů a splňuje všechny podmínky. Má 9 vrcholů, tady vy máte za úkol 10, ale já vám nechci ukazovat ty grafy, takže ukazuji ukázkový 9. Má 9 vrcholů, neobsahuje žádnou kružnici, vidíme, že neobsahuje žádné spojení teček dohromady, jak je třeba zde, takže neobsahuje žádnou kružnici a neobsahuje ani žádné přestupy. Každý vrchol je buď to koncový, to znamená, že do něj vede pouze jedna hrana. No a nebo do něj vede dva tři a více hran. Tady z toho vrcholu vedou čtyři hrany, tady z toho vrcholu vede, vede pět hran. Takže všechny tyhle podmínky, které jsme si zadali, jsou splněny pro tenhle graf. Takže tohle by byl ten graf, který splňuje dané podmínky pro 9 vrcholů. Důležité je si uvědomit, že nezáleží na té orientaci v prostoru. Tedy pokud budu mít tenhle graf, anebo bych nakreslil tenhle graf. Který by vypadal takto, tak tyhle dva grafy jsou úplně stejné. Jsou naprosto totožné. Já jsem tenhle graf pouze přeskočil, přes, přetočil a trošku upravil ramena, ale všimněte si stále. V tom grafu je jeden vrchol, ze kterého jdou čtyři, čtyři hrany. To jsou tyhle vrcholy. Pak je v tom grafu jeden vrchol, ze kterého jde pět hran. Vidíte, že to je stejně. No a všechny ostatní vrcholy jsou koncové. Tady jsou čtyři koncové, což je tady a tady jsou tři koncové, což je tady. Takže tyhle ty dva grafy jsou úplně stejné. Tenhle graf je stejný jako tenhle graf. To znamená, že nezáleží na té orientaci v prostoru. Nezáleží na tom, jak jsou ty ramena v prostoru utvořena. Pokud si s tím jakkoliv hraju, úplně stejně tenhle graf, Je například úplně stejný jako tenhle graf. Tyhle grafy jsou úplně stejné. Já jsem vzal jenom ty dvě ramena, stočil jsem je dovnitř, takže. Stále stejný počet vrcholů, stále stejný počet hran, ze stejných vrcholů jde stejný počet hran, tedy tyhle dva grafy jsou taky úplně stejné. To je důležité si uvědomit. Až budete hledat ty grafy, tak se vždycky přesvědčte o tom, že nemáte žádné, které by byly úplně stejné, jenom jinak převrácené v prostoru. Takže tohle jsou naše podmínky, tohle byl ukázkový příklad pro 9 vrcholů. Vy máte za úkol, tak to bylo přesně v tom dobrém vilu Huntingovi, vy máte za úkol najít všech, všechny grafy, které obsahují 10 vrcholů, neobsahují žádné kružnice a neobsahují ani žádné tyhle přestupné body. Tedy body, do kterého vede jedna hrana a jedna vychází ven. Tohle jsou podmínky vaším úkolem je najít všechny grafy. Záhnete to, můžete si až, až si je najdete, pokud si budete myslet, že nenajdete všechny, tak samozřejmě můžete kliknout na řešení a tam se dozvíte, kolik jich přesně je. V tom řešení nejprve na začátku řeknu ten počet, abyste si to mohli překontrolovat, no a pak na konci ukážu, jak všechny ty grafy vypadají.